Sobota 10. června přinesla do Trutnova velice proměnlivé počasí, chvilku déšť, chvilku slunce, nicméně ani to neodradilo návštěvníky 14. ročníku Trutnovského pivofestu, místní pivo tu doslova teklo proudem. Letos návštěvníky samozřejmě čeká řada mini pivovarů, které tu nikdy v minulosti nebyly, jako je třeba Lounský žejdlík, jako je Létající chroust, jako je, když se rozhlédnu, nový mini pivovar Jungberg z Hořic, ale taky je čeká třeba tahle zábava. A to je vlastně stolní fotbálek v lidské velikosti, kde si opravdu všichni, jak dospělí, tak i ti malí, mohou užít chvíle zábavy. Původně mělo být letos na pivofestu 16 pivovarů, nicméně na poslední chvíli nezvládli přijet z pivovaru Krčín, takže letos se na 14. ročníku pivofestu prezentuje 15 pivovarů. Pivovar Krkonoš, Trutnovský pivovar, musím zdůraznit. Přivezli jsme dnes pivo 12-stupňové, ležák, pivo 10-stupňové, tmavé. Děláme řezané pivo, není s tím problém. Vedle u kolegů 11-stupňové pivo, ležáček, myslím si, že kvalitní, určitě výborný pivo. Jsme pivovar Trautenberg z Horní Malé Úpy, z Pomezek, tady z Krkonoš. Dovezli jsme 11 světlou, světlý ležák, úplně klasický, spodně kvašený pivo, 13 polotmavou, to je také spodně kvašený speciál, a 14 apu. Jmenujeme se Krkonošský medvěd, jsme z vlastně Vrchlabí, ten vlastně pivovar už je tam nějakých, bude už to 25 let, za pár let, takže teď jsme měli výročí, letos je to 22 let teda přesně. Piva máme všelijaký možný, děláme, klasika je ležák, že jo, český, světlej, 12, vařený klasickým českým vlastně postupem, 11 polotmavej. Na Krkonošově náměstí rozhodně nešlo jen o degustování výborného piva, ale byl tu připravený také bohatý hudební program. Jeden z těch opravdu velkých taháků je samozřejmě kapela No Name, Ivan Mládek s Benjo Bandem, ale pro mě osobně je velkým favoritem Police Symphony Orchestra. Jsem tady poprvé a super, líbí se mi to. Určitě je superová věc, ochutnat piva, že jo, nemusíte nikam jezdit, máte to všechno na jednom místě, takže paráda. Je to tady fajn a určitě to budeme užívat celý odpoledne. Pivofest za těch 14 let je nedílnou součástí Trutnova, alespoň to tak vnímám já i návštěvníci, o čemž samozřejmě svědčí i každoroční nemalá návštěvnost. A troufám si říct, že na 15. ročník Pivofestu určitě připravíme nějaké překvapení.